Společnost E.ON funguje na českém trhu již více jak 17 let. Dnes dodává elektřinu pro téměř 1 200 000 zákazníků a zemní plyn více než 220 000 lidí, zejména v jižních Čechách a na jižní Moravě. Možná se to zdá neuvěřitelné, ale každý měsíc směřují zákazníci na společnost E.ON přes 150 000 různých dotazů. Ročně to dělá skoro 2 miliony e-mailů, dopisů a telefonátů. To už je pěkný šrumec. O to, aby byly všechny dotazy a požadavky vyřízeny a zákazníci spokojení, se stará středisko služeb zákazníkům. Středisko služeb zákazníkům je rozděleno na tři části. Call centrum, back office a billing centrum. Pod každou z těchto částí přitom patří celá řada menších útvarů. Cílem naší zákaznické linky je poskytování kompletní péče pro naše zákazníky v domácnosti, v oblasti komodity elektřina i pro oblast zemního plynu. Dobrý den, Veronika Šmáčková, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, čítek, mám přání. Business Line poskytuje nadstandardní služby zákazníkům z řad obcí, měst a malých či středních podniků. Našim stávajícím i novým zákazníkům prodáváme nejen zemní plyn za skvělou cenu, ale máme i doplňkové služby a bonusy zdarma. Na poruchové službě řešíme dotazy zákazníků. Jedná se o poruchy, které posíláme montérům, a jedná se o technické dotazy, které vyřešíme buď sami, popřípadě s daným technikem. Pod call centrum patří i poradenská centra v Brně a v Českých Budějovicích, kam se mohou jít zákazníci osobně poradit a kde získají odpověď na každou otázku. Na oddělení distribučních služeb pomáháme našim zákazníkům připojovat byty, chaty, rodinné domky a klidně pro vás připojíme i kolotoč. V týmu síťových zákazníků se staráme o zákazníky na distribučním území společnosti E.ON, kteří si zvolili jiného dodavatele. Tým obchodní změny dodavatele se stará o získané zákazníky. Vyřizuje pro ně vše potřebné pro pohodlnou změnu dodavatele. Ročně vystavíme 4,5 milionu elektronických a papírových fakturačních dokladů. Vzhledem k tomu, že dobré účty dělají dobré přátele, tak tyto doklady před odesláním zkontrolujeme. Naše oddělení denně zpracuje tisíce plateb od zákazníků za elektřinu a plyn. Naše středisko je tu pro zákazníky. Neděláme z toho vědu. Jednoduše se snažíme, abyste byli spokojeni. Já s E.ONem jsem velmi spokojená. Zatím jsem spokojená. Jsem nadále spokojeným klientem a předpokládám, že společnost E.ON bude fungovat ještě chvíli. Zatím jsem spokojen a doufám, že to vydrží. 100% jsem spokojený s E.ONem.